Lidé, já dělám nejvíc a mě netočíš. Počkej, ne vole. Teda. Teda vole. Teda ty hole. Teda hole. Nemůžu, hej, holky, ne. Už je pecka. Máješ. Jdeme ještě kousek. Tak tohle nemá být. Já mám úplně dorytí. A tak jsem po té, pojď ty dole, proto hej, už mám rukovky. Ty vole. Já jsem bohatý. Ať píšu, ale je to nejde. Ty vole, jsem na